Televizní stanice Pokémon ve spolupráci s televizní stanicí Digimon uvádí Actakix _X. Hrají Mudra hraje Charizard, Skálovou hraje NT, Příšeráka hraje Co to je? Došlo k menší změně, Příšeráka hraje Geodude. Ale tak jste to slyšeli, dámy a pánové, Příšeráka hraje Geodude a Světka bude hrát Jigglypuff. Kamera, co je zase tohle? Z nedostatku financí kameru bude držet Snorlax. A to jsem já. Scénář máme, režisér nechcem, producent k čemu? Ježišmarja, co já budu dělat, telefon. Ano, Skálová. Mudře, strašný průšvih. Je tady příšera, jde po lidech. Mami Světka, rychle přijď, co nejdřív to je možný, rychle, hrozně tě, rychle. Jaká příšera? Jaký svědek? Kde seš? Ježišmarja, Mudře, kde jsi? Já jsem v lese, je to tady samej blbej strom. Tady je nějaký velký pařez. Ty hovado, ty debile, ty kreténe, co děláš? Uklidni se, musíme něco dělat. Dobře, já to vypnu. Ježišmarja, co to děláš? Hledám stopy. Už jsem to našel. Ne, to je příšky. Ježišmarja, příšky ne. Skálová, zemři se tomu, musíme jít. Dobře, já se strašně bojím. Já taky. Tam něco kalot. Já si to nech pro sebe. Ježišmarja, co to je? Ježiši, ne. Pane bože. Ne. Já se bojím. Já taky. Zase tohle sakra. A ty hledíš, tohle to fuj. Víš to? Tak stopa. To není možný. Je to stopa. Nemá nohu jak ty. Ježiši Kriste, co je zase tohle? To je Spitfire skejťák. Fuj. Tohle sakra. To je mrtvola. To je jedno. Jsi mrtvola? Vysvětí. Ne, ty vysvětí. Dobře. Co se vám stalo? Tak sakra se mi ti stalo na hajzlu. Říká, že to šlo tam. A je tu reklamní blok.